dish, do-do-do, reflection, do-do-do, full screen, apply. Teďko vyšla hra, jak hraješ za toho jednorukýho, jak leze po podlaze a všechno přebíjí manuálně, tak vyšla dvojka. Tak, můžem? Radley, děkuji ti za 50. Ahoj, ahoj. Aristo, díky za 35, Wizardy, díky za 69. Čau páničku, tak mi neříkej. Mafleku, díky za 19, už byl ten Far Cry 1 SK dubbing? Ne. To poznáš, až bude. Bude to velká chechtanice. Nová hra, let's do it. To je hodně ro. Tak to je hodně ro. Proč mám 6 nábojů? OK, abydu se to trošičku. Už, to míření. To míření, to je jak v tý... Jak v tý hře jdeš do sklepa s tou zbraní, to je úplně to stejný. Milujou zlatý peníze. Ahoj. Dobře, zlatý mince, jáky. A? F. F-kem, tady levým střílíš, flashlight je C, crouch, reload, jasný, run je shift, view weapon. Můžeš ji píkovat. View weapon je takhle. Flashlight je na baterce. Alright. Je tady nastavení sensky, ale to je schválně takhle udělané to míření, jako v té předchozí hře, to je součást gameplay. Čus, ne, emopičko. Jo, to je na gamepad, tak to mě nezajímá. Tak, jdeme na to. Čus, Vojtas, vyhrál si? Ano, dneska jsem vyhrál, cinkačku, jo. Jo. Let's do it! Nula jumpscarů. Maximální střílení. Kde si obnovím munici? Jako... Are you winning, son? Tenhle ten zvuk rozbití znám. Pohřešovaný v tomto nemocnici. Policie hledala bez výsledku. Psychik musí přijít médium, musí přijít psychic. To jsem já. Peníze! Plus jeden gold, yes! Yes! Plus jedna gold. Tak tady nic, takže jdu zpátky. Jo, cinkačka, peníze detekovány. Come on, come on! Stávejte, čuráci! Klasika, chápeš, ne? Jakoby, je ten vtip, ne? Viagra běží po hřbitovu a řve, stávejte, čuráci, chápete, ne? Če? Chápete? Ty vole, 3 zlatý, to je dobrý. Ten se povedl, ten uzral. Dobrý, a kam mám teda jít? Jestli tady to je slepý a tamhle to je slepý, tak kam mám jít? Četl, že? Kurva. Aha! To jsou debilně postavený chodby. Pěkně na kkt. Otevří, no. Jenom testu. Ty pičo, ten... Proč nestříš náboj, když nepřišlo do no? Máš, já se teďko klidně svlíknu, i když nepřišlo do no. Jenom proto, abych ti prostě ukázal velkýho fakáče. Já nedělám věci podle toho, jak je někdo chce. To neuděláš, nevěřím ti. Drž píču, Mar! Drž píču, okej? Okay? Mašo, reálně drž hubu, Mašo. Nemluvím s tebou, reálně se s tebou nebavím. Zapínám Bloodborne a jdu lovit jednoho Mášana. Kdo klepe? Že tady tolik válve.
Přebíj to! Ty vole! Co jsi tam zapnul, proč jsi dělali agri? To je za body, to je za ty, to je za bity, ne? To je jako zvětšení emotikonu, tak jsou ty agri přes obrazovku. Píči, co to? Co? Dobré, tomu doslova nejde utíct. Doslova tomu nejde utíct. Tak jo, pojďme nedělat fialovou. Červená jeba. Kurvo! Easy. Co tady je nahoře? To je, co máš použít? A zelená tady není. Jdu do dveří. Točkovné. Nothing here. Yeah. Malej horník, jich za 99, ale víš, že dneska je točka za padíka. Ty blázne. Proč jsi nahej? A proč ty nejsi nahej? Ok, dobře, to nikdo neklipujte chat. Cap! Nehrál jsi tohle už? Ne. Jsem hrál podobnou hru, ne tuhle. Nic není. Co teď? Dej zelenou a červenou. Super chat, já vím, že to je tady nahoře, ale kurva, můžete mi říct, kde jako je zelená. O, cesta dá, let's go. Ty by mě docházejí ale náboje. Space Marine 2 jsem nedohrál, ne. Cinkačka. Proč měla prostě, proč měla peníze, ty vole, přesně na prsou. To je Diddyho mansion. On neřekl právě to, co si myslím, že řekl. A my říkají lidi na rozvozech, když jim vezu jídlo. XD. Doslova mícháš barvy. Če, já znám jednoho, a já znám jednoho rakouského malíře, co prostě, ty vole, byl zásadně proti. Magic battle. Oh-oh. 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 Není ti chladno? Ono není kleknutí na kontrolu, nevím proč. Co když se na každej náboj vystřelený dal 5 kliků? Elubos, ty máš jako vyšílený, jak prostě ty plebové mají vždycky největší požadavky. Navíc ty vole, tě skoro půlnoc. Já si, že rodina Wi-Fi už dávno vypnul. Oh yes, náboje! To jich tam teda moc nebylo. Viro, díky za 37, co si, děkuju za 50, děkuju, tak si děkuju. Jako ty vole, I would. Would co? Wood co? Wood co? Já bydlím sám už, XD, o to horší to je. Wood co? Krásný večer přeji pane Momgrále Agre. Kami, díky za 69. Skaurovka byl non-massacre, jsem hrál nedávno znovu. Děkuju. Někdo slyšel velice sas zvuk za knihovnou? Is it haunted? Není haunted. Je tam Matthew McConaughey a mlátí v Interstellaru. Singularity jsem hrál, jo? Od kolika bude v pátek Golden Trio? Chceme začít v 7, jsme tady dřív, kluci dorazí dřív a Radova musí o půlnoci jet.
Takže doufáme, že jako v 7, no, aby tady s náma 5 hodin pobyl. Reel je pozvánkovej na Instači už u mě. Melichar ještě jeden vydá. Co to je? Ty piču. Dobrý, ještě štěstí, že jsem mistr, ty vole, tohohle z toho double tapu. Jojo, 5 hodin, po hodině, bude spát na gauči, si rád vám bude spát, tak ono má je praštím. Nemá někdo info Until Dawn film? No myslím, že už je dotočený, ne? Teď bude postprodukce a pak marketing. Če, je někdo z nich sas? Natáčil ten reklamní reel taky Mazi. Ne, ale máme s Mazi už domluvený nějaký nový natáčení. Pičo, kepni ho. Easy. Čemu jsou ty prachy? Čemu je to všechno zlato? Kamaráde, tohle jak tam jsem v Mafii 3, když prostě jak infiltruješ Ku Klux Klan. Nevím, co je bad parenting, takže nevím, jestli to zahraju. Tohle je ono. Ha? Ha? Říkal behind bookshelf. Co s tím mám udělat? Nejde udělat žádná interakce. Co mám udělat? Co mám udělat? Jo, tady je červená knížka. Zůstaň ležet. Zůstaň ležet, OK. Zůstaň ležet. Do not come. Počkej, já se na hej. A co jako? Máte s ním problém, že? Ty modrá pičo! Ano! Jsem to já. Tomáš Lupič. Tak a co to otevřelo? Něco až tady úplně vzadu? Asi ne, že? To už je moc velký backtracking. Už máš jenom 30 návů. Oh. Že on na mě čekal tady, takže ta hra si čeká, že vystoupíš. Že pojedeš jako zpátky. Tady jsem byl, tady jsem to aktivoval. Ale co to teda? Kde je ta cesta? V této místnosti není. Modrýho týpka nebo týpkyni jsem tady popravil. Tady jsem byl. Hail to the king, baby. Tak asi jdeme co nejvíc dozadu to půjde a uvidíme, jestli se něco někde aktivuje. Tibore, dík za 33. Děkuju. Tyhle dveře. Co to je, kurva? Mám jít spát? Velitel, prosím tě, tyhle dotazy jsou doslova od 12 letech. Netrol to, OK. Netrol to, bro. Netrol to. Hail to the king, baby. Netrol to, kámo.
Není mi zima, actually, vůbec. Tady vedro jak prase v téhle místnosti, když nám zapnutou klimu. Ale jako vibuje, jako chci říct, ty vole, prasečí, ty na to, že má prasečí hlavu, tak jede bomby. Takhle kdyby tancoval Jigsaw. Kdyby takhle ty vole tancoval Jigsaw po každý, co má ten kostým, ve kterém unáší lidi. Tak jako... Není to myš? Možná to je? No takhle, jestli tohle to je myš, to není myš. Jestli to je myš, ty vole, bych spíš řekl, že to je pěkně tučná, vyžraná krysa. Blood Orange Bitter. Má lepší moves než ty. Já doufám, že takhle pojede Radovan po hodině a půl streamu, kdy řekne sorry hoši, zítra svatba, já se neopiju. Boom, kopne tam 6 velkých panáků, protože přijou do Noři Magoři okamžitě. Je to sus domesticus, takže prase domácí. Tyba, a jako já si myslím, že to má spíš docela v piči, teda. Takhle bude tancovat potom, co zroustí babičku v Pivman obleku. Nejvíc realistický outcome. Chat, mám pro vás otázku. Čistě jako jenom, hele, že jste tady jakoby takhle před půlnocí, tak ptám se, jo. Protože prostě děláme Golden Trio, bral jsem kostýmy, bude Until Dawn, Melichar prostě musí, jako Melichar jede z Ostravy, Radovan si kvůli tomu ne, že bere volno, ale to, ještě pak jako tágu, aby domů stihl tu svatbu a tohle. Ptám se, když budeme v pátek představovat tu Bráškovici 3.0. Dává smysl v pátek, když budeme mít drunk stream a budeme tady šnitři, dát jako top dono na ten jeden jediný den, dát tuhle první Bráškovici 3.0, kde podepíšeme všichni třeba tři tu krabici a k tomu klasický package a medmok. Že by byla jako triple pack na ten pátek, když tady budeme, a ve třech. Ne, to nedává smysl, Vojtas. Dobré, če, tak to neuděláme kvůli Zvejrovi. Dám mu permu a budeme muset psát. Už jenom umazí ho. Ptá se chatu, ale Top Dono zase vezme nějaký borec, o kterým nebude vědět. Ne, asi. Top Dono v pátek doslova bude cápek, který tady bude mít fresh účet a napíše čau, hoši, jsem před měsícem objevil Twitch, ale je to docela dope. Hahaha, dejte ještě panáka, hahaha. Tak já to zařídím. V pondělí bude na aukru za 30k? Nebude. Navíc proč by si ji kurva kupoval, ty vole, nebo proč bys vůbec to zvažoval na tom aukru? Když doslova za 2 týdny v pátek, nebo 18. takže skoro za 2 týdny, tak bude 2 týdny prostě po teďko tomhle pátku, kdy bude ta show, jdou do prodeje Bráškovice. Pejich 2800. Slovo dope už dneska nikdo nepoužívá, Vojto. Já jsem ho právě teď použil. Real Geek Experience. Jako u poslední Bráškovice, to byl tak neuvěřitelně klidný prodej, že jsem se domluvil s Real Geekem na tenhle rok, že reálně aspoň dvakrát crashnou celý web, protože jinak to nemá vůbec punc exkluzivity. A kdybych třeba chtěl být ty vole jako v showbiznisu, nebo nějaká pop královna, nebo něco, jak už se považuji za flop jak Katy Perry. Jako sorry, ale když nekrešou lístky, jak na Charlie XCX, Dua Lipu nebo podobně, jak je to nuda. Hail to the king. Fidel, dík za 9, Zojde, dík za 10. Půjčovna masa. Hail to the king, baby. Co to je za zvuk? Co to je za zvuk, chat? Tady někdo je. Někdo tady zapáchá. Intruder. Je tady secret rooma, kde jsou valuable věci. Musím jenom najít vstup. Protože cinkačka, říkáš. Jo, ale Práškovice nebude díky dynamic pricingu stát $230. To nebude, no. Takhle zní můj žaludek po dobrém kebábku. Takhle zní můj žaludek po dobrém kebábku.
Kde je? Ty! On jde zabít. Ne, dobrý, jde. Ty pičo, close one. Jenom jeden coin? Aha, oni byli dva. Jenom dva coiny? Proč jsem se zasmál? To je to funny. Zasmál ses, nestýď se za to. Napiš to XD. Nesto XD hrdě na krku. Nikdy se nestýďte čet, nikdy se nestýďte stýd. Stud je k hovnu k životu. Stud reálně vám nepomáhá. Stud je vám úplně k hovnu. Není jediná dobrá věc v životě, kterou vám přinese prostě stud. Není, neexistuje. Není pro vás nic dobrýho. Prostě napiš to XD, napiš to. Nechceš dát do prodeje tu peněženku z Top Dono Boxu, já bych ji koupil. To věřím, protože ona je fakt jako prostě pěkná, je to Fofiko kolabu z Vasky. Ale to by zničilo to, že prostě sorry, tak byla koncipovaná a je i tak promovaná jakože exkluzivně v tom Top Dono Boxu. Stejně jako minulý rok tam byl ten zapalovač, zipák. Takže sorry, tahle konkrétní peněženka nemůže prostě jít do standardního prodeje, protože od začátku byla slibovaná jako exkluzivní pro Top D. Můžeme někdy udělat podobnou peněženku s jiným designem, ale musí být odlišná. Nemůže to být přesně tato. Fane, díky za 50, děkuju. Podle mě Top Dono ani neví, že nějakou peněženku dostane. No ten v pátek to možná vidět nebude, to nevím, ale když by napsal vykřičník box, tak by to věděl. A věděl by to i o té vráškovici. To je obří páčidlo, ten největší páčidlo, jaký jsem kdy viděl. On je rudej. Rudá svině! Rudá svině! Ne, nevím, na co je v Top Dono boxu peněženka, když mi po Top Donu nezbydou žádný peníze. Kurva, nad tímhle s tím jsme se nezamysleli. No to proto, aby tě ta peněženka motivovala, že ji chceš znova naplnit. Dobré, kde je ta, jestli je to tajná místnost, jak se tam dostanu? Jak se tam dostanu? Tady je to celý od krve, to zní, kdyby na to někdy, kdyby tady prostě šlo někde zatlačit. Čeho mám to páčidlo? Ta hra je takhle udělaná, to je schválně, to je jak ta hra, kde máš tu bodycam kameru a máš to, máš pistolu. OK, a kam mám jít teď? Zpátky úplně? Aha. OK, už loot není. A můj Top D balík, kde Fail Strongman? Kde? Če trpělivost přeje odvážným. Ne, odvážnost před... Ne, ještě... Teď jsem to ztratil. Čau Vojtas, vytaz ten velký bimbas. Dobrá čen. Nebude žádná BDSM. Ne! Žádná BDSM maska dneska nebude, žádný svlíkání, už jste měli. Už bylo. A čím jenom Chen, se sbírej 30 goldů, mám malý harvest. Dobré. Ej kurvo, já střílim, když jsem mrtvej. To je to zoo? Ne. A je to ta zoo, ne to zoo. Rybouzo! Kolik procent donatů každej stream je cca na refund? Jako na počet transakcí to je míň jak 2% ročně, nebo měsíčně, ale...
Samozřejmě platí, že mnohem častěji ty refundy jsou u částek, které jsou přes tisícovku, než třeba u každý pajdy. Takže to je míň jak 2%, takže to je míň jak 2% transakcí, ale bude to více jak 2% jako obrat, chápeš mě? Ne, nechápu, to nechápu. Pane Schizinkek, díky za 50. Fane, díky za 50. Liniaku, díky za 42. Četeři. Jste kokoti. Kepni, normálně kepni. Já třeba ani nevím, že nějaký refund vůbec jde. Správně. Správný mindset. To za prvý a za druhý by refund jako ani neměl jít. Leda, že bych ti prokázal hrubej nevděk. Nevděk, nebo to byla ukradená kreditka. Jinak je refund pičovina. Finchmeister, dík za 15, děkuju. Enlightened monks original this weapon only effect. Tu máš refundovou pajdu. Bro, prostě psal úplně schizolore jak Stephen King světej. Čus Vojtas, točkovní. Madrid pojebal tiket, tak je to jedno. Kamo, to jsme my tři. To jsme my tři. Ha? To jsme my tři v pátek. A před náma tam tančí sestra ze Silent Hill 2 remakeu. Byla tam ta kozatá svině, že jo? Byla tam kozatice sestrovská. Manifest, díky za stoječku. Madrid mi pojebal tiket. Ježiši. Ty jsi nevsadil prostě na Slovan, ty vole, poslední výhru. A hlavně teďko v sobotu, co prostě vyhrajeme nad Jabloncem. GG, kamo, Fail Force. Doslova normálně ty drápy, co má Fail Force emote. Od toho Freddyho Krugera se mi zabořili do hlavy, protože jsem zapomněl, že je mám a udělal jsem ten emote. Čer, víte, že máme teďko na Halloween, což je celý říjen pro nás, na Spooktober máme kompletně předělaný emoty. Drtivá většina z nich je ve své halloweenské variantě. Shameless, díky za 3. Doslova skončíte kariéru, pokud Jablonec vyhraje. Nerozumím fotbalu. Nerozumíš, ale vlastně máš pravdu. Držubu Mášo je třeba můj oblíbený halloweenský emotikon. Ukazuje lovce Melichariuse Jarnamuse, jak během velkého Bloodhound lovu 2015 ulovil Laurence v samotné Blood katedrále pomocí Soul Cleaveru plus 10. Ano. Ty jsi opravdu vzor pro všechny streamers. Ne, nejsem, neměl bych být a nechci být. Je hromada streamerů, kteří to dělají buď jinak než já a dělají to super dobře, anebo to dělají doslova objektivně líp jak já. Co prosím? To byl nejkratší jumpscare, byl prostě pro sprintila. Pa! Mí! Paprl pozná středověk! Neví někdo, proč mi Twitch napsal, že bude sub stát 160 korun českých. A Grsadink jde to nějak obejít. Jsem nešťastná. Mikachu, díky za 50, děkuju. Neví někdo, proč mi teď napsal, že sub se bude zdražovat na 160 korun, agr setting, kde to obejít. Tu už píše víc lidí. Hele, já jsem, řeší se to. Řeší se to na Twitch Redditu. Řeší se to na Twitch Redditu. A je to proto, že oni prej se rozhodli udělat to, že budou suby za 6 euro,
za 6 euro, pokud seš na mobilu. Pokud máš apku, na tu Twitch apku na Androidu nebo na iPhoneu. Že oni vlastně musí dávat desátek Googleu nebo Appleu za to, že to je apka na jejich storu. Tak prostě se platí procenta, desítky procent, jo? A oni se rozhodli, Twitch, tím jak není výdělečnej, tak se rozhodli to udělat tak, že tenhle poplatek za ten Apple nebo Google přenesou na koncovýho zákazníka. Takže Američani a teďko už i Evropani, pokud jste na mobilu, otevřete si to na PC, otevřete si to na laptopu, kdekoliv, nepoužívejte prostě tu apku staženou z Apple Store nebo z Google Play a tam si hoďte toho sava na půl roku. Oni se snaží prostě ty lidi, aby nešli přes ten Google a Apple, proto i September je přes PC, slevy na gift suby jsou přes PC, vždycky prostě přes ten prohlížeč, přímo na ten Twitch, to bude levnější, vždycky to bude levnější, vždycky tam budou ty dobrý akce. To samý Prime. Takže můžete furt mít saba za normální cenu, můžete ho mít i zlevněnej na půl roku, mohli jste teďko využít September a furt jde využívat Prime za 80 korun v Česku. Se všema seriálama a filmama, furt to jde. Ale musíte prostě přes prohlížeč. Takže tak. Jo. Tady v chatu Párnopes Grandior, co má follow od 28. září a first time chatter píše, to teda nejsi nejlepší. Jak si hovnil a chránil lopata a pak ho odsoudil za vyjetost, ale ne za rape otazník. Já mám pocit, že jsi viděl jenom to poslední video. Já si reálně myslím, že jsi viděl jenom to poslední video. A moc sleduješ Vítkovi cestopisy, podle mě. Párno Battles. On se blbě někoho odsuzuje samozřejmě jako na základě ty nějaký prezumpce neviny, to je jasný, ale... Chápu, jak to myslíš, ale já ti fakt říkám, ty jsi viděl to moje poslední video, to je celý. Jsi neviděl asi ty 4 předchozí. Díky Mikachu, každopádně za pájdičku, hele, sub tě určitě nebude stát, to šede. Když to zrušíš na mobilu, přepneš si to, jak to bude všechno v klidu. Prostě v chatu UFO Párno, GG chatane. Dobré kámo, prostě kdo tady ty vole tohle píše a kdo to čte vole v takovýhle hrách? Dobré, ale Vítko, co to by si by určitě dal pár tipů na země s benevolentním Age of Consent. No jako dle jeho komentářů na Instagramu určitě, no. Je tady divný text na stěně. Ale je to zablokováno. Kéž bych měl pistoli. Hezky nadskočila. O! No! A co když se moc na to ten sub přenastavovat? No tak to je jednoduchý, tak prostě buď na to máš peníze, nebo nemáš. Jsou třeba milionáři, co jsou líní, jet do jiného supermarketu, nebo si zakládat Tesco klubovou kartičku. Tak to prostě koupí za ty vysoké ceny, to je celý. Prostě buď ti stojí za ty peníze ten čas, který se s tím budeš srát, a nebo ti to nestojí za ty peníze, ten čas. Ten tvůj čas je drahocenější než to sraní. Platí to se vším, s dovolenýma, s researchem, s nákupem a s čímkoliv. Ultimátní řešení je buď nemít žádný peníze a tím pádem to neřešíš vůbec, protože nemáš na nic. Easy, hotovo, studentský řešení. No a dva mít tolik peněz, že to nemusíš řešit nikdy a vůbec se nad tím pozastavovat. Shadow. No shadow. No shadow. Wow. Chat, projde pouze kajícník.
projde pouze kající se člověk. Já jsem schválně zasnul, aby to bylo jako, že nebude nic, nebude žádný stín a projdu to. No, zkusil jsem to, no. Ale. Light. OK, že si mám posvítit. A pak to půjde. Developeri. Je tam no light, no shadow. OK, a co to znamená? Můžu tam rozstřílet světla? OK, možná jo. Hail to the king, baby. Já nevím, kolik jich mám zničit, jak dozadu. Ale asi jakhle. A mám jít zhasnout, jo? A mám teďko prostě jít? Projdu to, jo? Dobré. Světlo rozstřel je tam, kde je napsáno shadow, tam, kde je light, nech světla normálně být. No ale počkej, tam je napsáno no shadow, no light, takže bys to měl podle mě... To na jedné straně bylo. Tady nemá být žádný stín. Ale no light má být tady, že jo? Takže zničit na téhle straně světla. A co teď? Má být no shadow, žádný stín. Nemůže být stín, když není světlo. No. A tady má být no light, a light není vůbec. Dobré, já to nechápu, bro. Já to nechápu, ještě, ale... Tady má být no light a nemá to být jako, že tady má být teda stín, protože tady jsou stíny. A tady teda na... To potřebuji takhle. Tady to prasklo předem. A co teď? Teď už můžu jít. Tak to prasklo samo. Kámo, actually nevím, co mám dělat. Všechny světla, když rozstřílíš, tak ne. Musíš rozstřílit všechny světla, minule si jedno vynechal. To není pravda, myslím, že jsem nevynechal žádný. Tady nic není.
Já fakt nevím, boys, si musím podívat asi na playthrough na YouTube, no. Bych to tak nějak viděl. A nebo není tak, že tady musíš sestřelit ty sochy, aby nedělali stín, a oni budou dělat stíny, když spadnou. Dělají tak stín. Hral jsem Beyond Two Souls, hral jsem všechny jejich hry, kromě Far Night. Jo, vynechal. Myslím, že ne. No, možná tohle. To jsem dost možná actually vynechal. Kde není světlo, není stín. Kde není světlo, tam není světlo. Tam bylo prostě no light. O! Dobrý, už to mám ready, jenom musím mít, jenom nesmím, já nesmím rozsvěcet. Dobrý! Got it! Mám za sebou stíny, já to vím. Můžeš rozbíjet environment v nějaký cheap hororovce a ne ve Star Wars, protože je jednoduchý udělat pár rozbitelných itemů ve 20-minutový lineární hře, než udělat celý svět takhle jako ve Star Wars. Jo, teď už to zmizí jako. Jdem. Drž hubu, kundo. Jako je. On tě sleduje. Šipka, šipka. OK, kód. Biohazard. Ah! Tady sestra. Já musím jenom něco zkontrolovat, to je celý. Hospital staff pretty much knows the code. A co je to place? Co jí tam mám dát? To je sračka, ty jsi ty vole. Ty jsi doslova, ty jsi jenom nakloněný. A sejme tě to. Že mi z toho stojí péro, ale z Týborky mi zase rychle odtvrdne, moje péro je zmatený Vojtas. No. Náboje, let's fucking go. Ty kurvičko. Kurva, nelez ke mně, ty svině. Kde je? Kde je? Ty piču. To je sračka. Piči, tohle hra je mrtka. To chození pozadu je pomalý, protože nemůžeš sprintit dozadu na rozdíl od Black Ops 6. Ne. No co v té hře jde sakra, Global Emote otazník, Global Emote vykřičník. Jdi do piče. Ne! Já se nemůžu hnout. Kámo, já ani nemůžu vzít tu ruku, chápeš? Protože v momentu se otočím za tou rukou. Dostanu přes piču.
Tomášu, já se nemůžu otočit ani, kurva! Jakmile na to nekoukáš, tak tě dostane chat. O můj bože, dě! Chat, dě! O můj bože, dě! Běž do píče. Let's go. Hail to the king, baby. Ej, syník, za 26, děl jsi 26 měsíců, se díky tobě učím, jak být lepším člověkem. Díky, Herdy, ne? Aha. Pičus. Což tohle je horror shootera půl co v jedno. To je Crazy Dead Evil. Kde je? Tohle je taková mrtka, tohle hra, kámo. Tohle je taková mrtka. Ty než zjistíš, kde se spawnul, jsi dead, kápeš? Než to zjistíš, jsi dead. Skurvenej Alzák. Se sluchátka má easy směr spawnutí. Kde je? Ona mizí, když se na ní chvíli díváš. Ano, pochopili jste tu gaming mechaniku, že já vám gratuluju, to je všechno super. Prosím vás, čedeři, jestli se chcete bavit mezi sebou, nebo tady balit holky, mi to úplně uprdele, ale běžte to prosím dělat na nějaký Discord, nebo na nějaký chat jinýho streamera, děkuju vám velice, děkuju. Okej? Okay? Běžte k Petrovi, tam je to jedno, ne asi. Mu to nebude vadit. 121.38. Drž píču. Je to otevřený? Jo, je. Hospita. To ne, já myslím, že... Takže jediný, s kým tady můžu interagovat, si ty, Vojtas? Ne, ale pokud doslova už posíláš 30. zprávu tam a zpátky s jedním člověkem v chatu, proč kurva nejdete do DMs? Chápeš mě? Uvědomíme si, jakoby, že hele, 30 lidí tady píše emoji, hraje 130 na tu hru a dva lidi se označují tam a zpátky. Jako sorry, já tomu rozumím, to můžeš udělat párkrát. Že to děláš 30krát po sobě, tak jako sorry, ale to je Facebook konverzace, to je doslova Facebook konverzace. To jde dělat kdekoliv. Proč nejde vzít? Original price je 998, teď ti nechám za 66 goldů. Ne! Ne! Z
Swing Boxer. Nohy, hlavy, ok, tady máme nějaký boss. A je na něj strašně moc nábojů. Co to je za Wiggle? GG. Já jsem tak kurevský fukt. Proč je tam FNAF jumpscare? To je dobrý, že střílejí v kapsáně. Radovan jde na svatbu a bude stříhat Slovan v sobotu. Jo, on odjede z té svatby na Slovan a pak jede zpátky na svatbu. Já jsem mu říkal, že to nemusí dělat, trval na tom. Ha? Kde je? Kde je? Kde je? On kůmnul. Počkej. Jenom 5? 5? Já potřebuji 66 na tu broku. Trapásek. Kormale, díky za 23, ale jo, ne, díky za 49, děkuju. Ráhek, ahoj, díky za 57. Tak, jsem v nemocnici, která má jenom interiér, venku je to bezedná temnot. When hustle bustle XXX, co? To se je zlo hráno, já jsem do něj narval jenom spávačky, bude v pořádku. Jo, pro já ten Silent Hill 2 remake dostal fakt brzo. Dík, slečny. Děkuji, že jo, 12 nábojů mám teďko. Ok, jako proč ne? Stálo to za to, worth it. Egg of the Evil Spirit. Ha? O čem to mluví ty developeři? Utratil se na to 15 goldů minus broka. To je v pohodě, to vydělám back. To vydělám b-ack. Dobrý den, já se nebojím, neboť vím. Ha? Zvinu jumpscare. Čeru, kolika dáme dneska stream, mimochodem otazník, vykřičník, smiley face. To je to vejce. Do tří, Richarde, a ty jako si myslíš jako, Richarde, a ty jako proč si myslíš, že tady máš jakýkoliv právo se vyjadřovat k tomu, kdy skončí stream? Ty děláš, jak kdybys doslova tady byl top subgifter za historii tohle kanálu. Passage door je... To je rozbitý. V jednu jdu spát, pak si dělej, co chceš. Based. Ha? Proč to musíš... Ty to musíš mačkat. Thank you.
Ty ho, oni jsou silnější. Ty píčo. Je za ně víc peněz aspoň. Super. Dej stream do té doby, dokud nedohraješ dead signál. To není dobrý nápad. Tohle je jako velký průser, ty vole, 6 vajec a ještě netapovat, tady hraju Slender, ty vole, 6 vejcí, nebo co jako. Ticho, couro. Papa, pesičky jedna. No a co ty peníze? Před základní obtížnost se s tom decignálu ještě nedostal, že? Dead signal na normal je jako prohrát normálku v lolku proti botům. Ticho. Starák to už dohrál po slepu. Hora. Jdeme na tu pesič, ještě se vrátí. Oh! Rudý vlasy, no. Bude Resident Evil? Už byl. Village máme dohranej a možná tenhle měsíc bude Resident Evil 4 remake. S randomizérym. Jak se dostanu semhle? Agrlov. Včera jsem se dělal, jak Starak hraje tuhle hru a brokovnici měl od začátku. Asi tady ta pésiš, tak to obtočí až k tomu vejci, ne? Co kdyby se někdo z vás obtočil okolo mýho vejce? Co to je tam to zelený? To je Brad Billboard? Líkuje nový remix Imho. A? Kolik je 5, 7, 7, 8 plus 8, 8, 8? Jak to mám vědět, ty tupá píčo? To nedám teďko z fleku. A je to... 6000... Já vím, kolik to je. Černoch se napích. Jeho chyba. Ty ho! Já jdu jenom pro vejce. Blá, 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 blá. Tím, že se jí podíváš do očí, vysaje tvou duši. Oho. Zde sak? Nepůjdu kina nový Transformers, teďko chci jít na Jokera. Ale v Liberci to bohužel hrajou jenom večer a já nechci mít day off, takže na to buď půjdu po fotbale, nebo nevím. Ty vůbec neužíváš ten lore? Oho. F, dobrý. Klíče, ty vole, super. Lumene, neser mě. OK, a co tohle je?
Ten nový Joker je prej muzikál, či co? To ani není ten problém, problém je spíš, že to je sračka, co neměla vzniknout, protože už po jedničce nemá absolutně jako nic, co by tam přidal nebo odvyprávěl, ale... Ale muzikál není jako to... Muzikální ten problémeček. Ten Joker bude na VOD, tak do konce října. No, s tím jakoby, jak profrčí těma kinama, asi jako jo, ale zase na druhou stranu, takhle, oni to mají Warneri, ty i za covidu posílali ty filmy strašně rychle, vlastně simultánně, rok 2021. Teďko i tu Dunu druhou nedrželi zas tak dlouho v kině, nevím no, nevím jestli na konci října, ale v půlce listopadu určitě no. První díl jsem dokoukal třikrát, nejde tomu šájek kávy. Já jsem ho mrknul v pohodě, ale ten první Joker je za mě extrémně přehodnocený, jenom kvůli tomu, že vyšel v době, kdy byli všichni zvyklí na Marvel, tak udělal něco extrémně edgy, ale je to, kdyby to psal 15-letý kluk. A hlavně Joker má být, ty vole, clown prince of crime, a tady je to cápek, co doslova, ty vole, je, on je prakticky borderline negramotný. Tam není absolutně jakákoliv vize, že z toho frajera by se stal někdo, kdo je schopný vést celý gang. Nebo prostě reálně zorchestrovat cokoliv. Což je ale něco, co rozvádí ten druhý díl a ve finále vlastně se ukáže, že ty vole, tenhle Joker nikdy neměl být Joker, že jo. Čímž jako z toho vlastně jako vycouvaj, ale tím jsou jako ty dva filmy takový vlastně jako zbytečný. Foto s tebou na derby půjde, no. Musíme tam ve fanzóně s Radovanem, no. Crying Woman, ta se teleportuje, to je fakt super, kurva. Což vlastně je potvrzený i tím, že ten samotný režisér řekl, že k tomuhle Jokerovi nikdy nechce jako Batmana. Protože tenhle Joker tam není jako šan, tam není jako, tam neexistuje jako Batman, ke kterému by tenhle Joker jako ladil. Prostě neexistuje. Jakýkoliv fanfikce, co MF3 byli schopni napsat, že OMG, Joaquin Phoenix proti Pattinsonovi. Bro, jak? Jak? Proti tady tomu Jokerovi, jak? Proti cápkovi, co má 2 hodiny depku a to je celý film. Jako jo, je to deep, je to hluboký, je to, vole, vyobrazení společnosti nebo tak něco, ale prostě sorry, ten režisér předtím točil komedie, doslova ten režisér natočil Pařba ve Vegas a natočil Týpci a zbraně, pak natočí Jokera a má, ty vole, proslov a la dejte mi Oscara, jsem nejlepší režisér, jsem lepší jak Nolan, jak Scorsese, drž píču, natočil dvojku a je to sračka. Protože prostě jednou trefil, ty vole, něco dobrýho, kde se mu sešlo davová, ty vole, davový nadšení, dobrý čas, relativně v pohodě film, jo? Bro. Bro. Ten film by fungoval líp, kdyby to nebyl komiksový Joker. Jo, jasný. Ten film by fungoval 1000x líp, kdyby to nebyl Joker. Já reálně celý ten film jsem měl problém s tím, že tohle je jako Joker. A ty můžeš mít různý interpretace, může být komiksový Joker, může být herní Joker, může být, ty vole, může být i filmový Joker, jako třeba Nolanův versus ten, který byl u Tima Burtona. Jo, může to být Heath Ledger, může to být Nicholson, může to být Mark Hamill, jo, opravdu jako to, ale ty vole, nikdy to nemůže být Jared Leto, okej. Okay. Jared Leto je druhej nejméně uvěřitelný Joker, ale ten aspoň jako vidí, že má ty kontakty, má ty query a vede něco, že jo. Tady ten Joker by neuřídil hamburgerovej stánek. Tady se nesmíš dívat. K
Cannot look, my brother, cannot look. Takže ten film, ten první Joker by byl mnohem lepší film, kdyby ta postava nebyla Joker, kdyby to byl nějaký náhodný cápek a chtěl to říct něco o společnosti. Ale hádej co? Ten film už existuje. Jmenuje se Taxikář. Ten film už existuje. Ale bro prostě chce dostat Oscara za to, že natočil Taxikáře, že vykrad Taxikáře, všechny hlavní beats Taxikáře, jenom mu dal clownský make-up. What? To je úžasná, to je skvělá myšlenka. Kamo, co bude příště? Někdo vezme vlka z Wall Street, ale místo ty vole Jordana Belforta tam bude. Víš, že tam bude? Bude tam ty vole Batman. A bude to film o tom, jak rozjel business imperium. Super dobrý nápad, skvělý, určitě to bude on brand s tou postavou. Byl Kapitán Amerika v Apocalypse Now. Toxic Avenger, ale Two-Face. On šlo dělat jako, ono to šlo dělat jako Joker, stačilo dělat klasickou přesmyčku, kdy se ukáže, že on je Joker a Arthur Fleck je jenom alter ego. Ne, ono stačí, a to dělá ta dvojka, udělat tu přesmyčku a la já nejsem Mesiáš, já nejsem Joker. A oni, ty vole, on není Joker. A reveal, on není Joker. Film, který se jmenuje Joker, a film, který se jmenuje Joker 2, odhalí, že hlavní postava Joker, není Joker, je to Arthur Fleck, nikdy nebyl Joker, nikdy neměl být Joker, nemá na to být Joker. Takže vlastně jako kudos, ty vole, ale jako prostě... Proč jako, chápeš? Proč se namáhat teda? CTčko. Takže to je jako Duna, kdyby tam nebyla postava Bardema, přesně. Jsem Al-Gaib. Jo, cinkačka. To nebudu skládat celou tu borku, že ne? Skvělý. O, ten extrémně dlouhý lore, to je strašná pičovina. Číňani převařili. Budeš muset, mladej, hehehehe. Wow. Proč je nahej pod tím, kurva? To je Buffalo Bill. Nedívej se. Dobrý. No jasný, plus prvním Jokerovi, tak tam normálně je Bruce Wayne, že jo, on tam se s ním potká skrz ten plot toho Wayne Manoru, ale tomu Bruceovi tam je nějakých 10 let, to znamená, že reálně by se s tím Jokerem utkal v době, kdy mu by bylo 60, chápeš, jako, že prostě to nedávalo smysl od začátku tohle, ten režisér jako věděl, že tohle je píčovina. Čet, už mi tady stará přijde teda jako dost na jedno brdo. Přijde mi to dost na jedno brdo a přijde mi to už dost levný teda. Jako zbraně nice, začátek byl v pohodě, ale teď už mi to přijde, že to je teda jako hodně natahovaný. Hodně cheap. Moc dlouhé, furt to samé. Jako za mě, nope. Uložím si to, ale...
Nemyslím si, že to někdy dohraju. Šíňani už to prostě převařili, takže odstranit z nehrané horory.